krásný den, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude další vlogmas. My jsme právě přijeli do Prahy, protože dneska jsme v Praze, máme tady i hotel, takže tady normálně spíme. A já jdu dneska ještě na akci od Foodory, zde je má kloboučková éra. Já si vím, že každému se to nemusí líbit, mně se to líbí, pojďme to respektovat. Dosazí bundu a necháváme zase auto na Černém mostě a pojedeme metrem. Jsem tady i se Sagrou a s Malou, takže poprvé pojedu metrem jako s kočárkem, takže musíme vložit výklad. No, ale jedeme. Tak dorazili jsme na hotel, já vám to tady ukážu. Dřív vám ti ukázat to místo, je to úplně super lokalita, tady naproti je Knedlín a je to vlastně národní třída, tam hned je národní divadlo, tady tramvaje, prostě úplně super jako místo. A tady je takhle kuchyň, tady máme, jsem kouká už i něco, je to vše zdarma, tady nějaký čaje, v tomhle jsou kapsle do kávovaru, nějaký chipsy. A tady je pivo a kofola, jo, zdarma, jo. Gauč, tady už máme odložené věci, tady lanc taky máme, nějaký pití. A pak tady je koupelna, takovýhle velký, krásný sprchový kout, záchod, umyvadlo. Tady jdeme. A tady máme ložnici. Valinka tady samozřejmě zapla telku. A tady opět hezu výhled. Zas, na co tam ty lidi čekají? Taková fronta do Louvru. Tam byl nějaký, není tam teď nějaký to kafe, jakože není tam koncert, rock kafe, I don't know. Nevím. No a ty tramvaje. Valinko už si viděla tramvaje, tady furt jezdí tramvaje. Tak už koukáme dolů na tramvaje. Tady je úplně super, že máš strašně velký ty parapety, takže tady můžeme mít zábavu koukat ven. Ano. Tramvaj dokonce dvě. Tak a teď už jdeme do města se projít, podívat se na trhy. A už jsme na trzích. Tady jsou všude nějaké stánky. Je stromeček. Trošku jsme se shodli na tom, že je takovej vypelichanej teda. Jakože ozdobě krásně jako každý rok, ale... Trošku tam jsou díry, ale jako ty ozdoby mají opravdu pěkné, no. No a jsme šli do Vapiana, takže se jdeme vybrat, co si dáme a pak to objednat. Tak tady už je to teda rozdělaný, ale tadyhle pizza byla udělaná jako zajíček a tady jsme si objednali na půlce se Egrom kapeči rozlu, takže dobrou. Tak si kousí menší, jo? Tak. Už se setmělo a už to tady všechno krásně svítí. Teď jsme na cestě na Václavák a tady svítí hezky i ty stromy. A tady máte taky vlastně až nahoru k muzeu, tak tady máte všude ty vánoční trhy. Ale jako všechno, co tam najdete, tak je tak nějak jako maximálně nějaká klobása a trdelní. Ale ty stromy jsou rozkošné a určitě jako večer procházka je tady fakt hezká. A tady koukám, že ještě ve prostřed máte rovnou kluziště. A tohle nominuju na nejvíc roztomilou věc a ne uklízecí vůz, který je vánočně ozdobený. Je to strašně roztomilý. Oh, come all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Tak. Krásné dobré ráno. Ježiš, ta záslona mě teda nevysírá. Tak já jsem to včera ukončila vlastně tak, že jsem se sama podle mě procházela po městě. A pak jsem šla na tu Foodoru, což už jsem vám neukázala. Já jsem si myslela, že tam budu točit, ale pak jsem vlastně netočila, jsem tam měla kamarády. A vlastně jsem točila ještě takový mini vlog na Instagram, takže už jakoby jsem nechtěla vytahovat i mobil, i foťák a prostě jsem se to tam jakoby jenom užila. A dneska ráno jsme šli do Smetany Kve na snídani, což jste mohli vidět. A teď už jsme tady na bytě a musíme asi za 15 minut to tady opustit. A pak jdeme už jenom na Černák a tam prostě už asi na tom Černáku dneska
strávíme asi zbytek dne, protože už jako tady v centru nevíme, co máme dělat. A od 4:30 je dneska otevřený už ten Lumina Park, takže se jdeme podívat na, do toho jakoby svítícího parku. Vím, že nemůžeme jet vlastně domů jakože dřív, fakt musíme čekat, až jakože otevřel ten park, který se otevírá až 4:30, až když vlastně není jako světlo, protože ty světýlka, kdybyste na to koukali za světla jako za dne, tak to vůbec nemá smysl a nevypadá to vůbec hezky. No, takže tak a vidíme se v dalším záběru. Už jsme na Černáku, já jsem si tady vzala svoje bezlaktózový ledový latte z blond roastu a dvě pumpičky perničku. A teď tady jsme v tajnostom krásný strom a tady je právě i skluzovka. Takže teď malá se tady klouže, hrozně jí to baví. A u mě je dobrý, že to je u Starbucksu, takže mám i kafe. A mají tady právě nějakou výstavu o Popelce. Tady máte toho jejího tatínka. Ne, to vlastně nebyl tatínek. Už to byl jenom nějaký ten služebný, jaký přinesl pak ty oříšky. Takže tady pak taková hezká výstava o Popelce. A tady právě ty holubičky na tom, tak to jsou ty holubky, co jí pomáhali s tím hrachem. Jdeme vstříc světýlkům, který teda otevírají až za 3 hodiny. Půl druhý, určitě pošetí popa. Opravdu 3 hodiny, už co budeme dělat, to nechápu. Maniko, neštiluj mi to tady, jo? Hači, udělej, ne. Malá teď půjde spát, my tam dojedeme, to, jako vlastně to půl hodiny cesta. A prostě nevím, je to blízko Zlíčína, je to jako na Zlíčíně, takže prostě, že tak tam mám třeba do IKEA nebo někde. Už jsme u Lumina Parku a jdeme se podívat na světýlka, konečně. Jsou kydla autíčka, tam si můžete sednout, zmáčknete tlačítko a ono to dělá zvuk, jako když jedete. Je to strašně rostomý, teď jsem tam byla s Valinkou a hrozně se jí to líbilo. Tady jsou nějací hokejisti. Jo, a tady můžete, ono to je hodně interaktivní, takže tady můžete i něco jako hrát a ono to pak takhle jako nějak se to tady ukazuje. A tady můžete vidět, jak je to fakt interaktivní, že tam můžete prostě diskutovat, buď to třeba na nějaký tlačítko nebo něco. A takže si tady jako pohrajou i děti. Zase nějaká, to je, ta zahrada jsou jako rozdělená a tady to je nějaká zahrada strachu. Jo, zahrada strachu. A teda je to takový. Tady máte pavouka. Tady tam byly lepky a předtím tam byl ještě takovej kat. A všude jsou, ještě vám ukážu tamhle ty netopíry, jo. A tady jsou nechutní netopíři. Taková bílá paní a podle mě tohle nějaký duch nebo něco. No to jo. A poslechněte si ty zvuky. Jako se smíjeme. Přijdeme domů, byli jsme tam nakonec hodinku v tom parku. A teď nás čeká asi hodinka 20 domů, takže se vám pak ozvu až tam. Jsem si tady udělala večeři, už můžete vidět, že jsem si dvakrát kousla. Dělala jsem si jenom kajzerku, šunku, sýr a tady rajčátka. A tady jsem si uvařila skořicovej čaj. Já už jsem po sprše v pyžamu a už se těším, jak opravdu ty 2 dny. To je prostě takový to, že ráno vyjdete z hotelu nebo jako přijedete na místo a celý den prostě jenom chodíte prostě. Jo, 20 000 kroků v nohách a ani se jako nezastavíte nic, takže fakt se těším, že se teď prostě jenom sednu nebo lehnu a já teda jdu zase jako stříhat tady na ten vlog, takže ještě mě čeká jako práce, ale ani to teď jako neberu jako práci, ty vlogmasy mě fakt baví. Takže ta modrá barva už tam je jenom jakože trošičku, jo, vidíte tady občas, ale už se to docela jakože uklidnilo, takže dobrý, nebudu snad vypadat na Vánoce jako vodník. A v pondělí jdu ke kadeřnici, protože už mám fakt docela hustý odrosty. Si ještě do vlasů dám tady ten olejček od Matrixu, ten je super. Tak. A trošičku, aby jsme je taky vyživili. A hlavně ten olejček úplně nádherně voní, jakože fakt úplně krása. Skincare už jsem si udělala, namazala jsem se krémama a vším možným. Prostě chci být voňavá, nakrémovaná, vyživená a všechno možný. No a dostříhat tadyhle to video. Já doufám, že budu mít i dost materiálu. Pojďme si spolu udělat kuře na paprice. Tak já už jsem si tady nakrájela kuřecí maso a teď si jdeme nakrájet cibuli, jo?
Takže zkusíme opravdu najemno. Já to moc neumím, ale budu se velmi snažit. Kuře na paprice je moje nejoblíbenější omáčka už asi od dětství. A konečně jsem si ji i docela naučila, protože jsem zjistila, že je mega jednoduchá. Tak to třeba teď se mnou zjistíte taky a pak to budete vařit. Tak a to na mě jde. Že mi došlo máslo, takže použiju olej a dám tam kapičku oleje, na který teď hodím tu cibulku, kterou si necháme zesklovatět. Já jsem se připravila takhle velký hrnec a dám si tam jakože tak... takovou žičku oleje bych řekla. Tady si ho teď zapnu, trošku to nechám rozehřát a pak na to hodím tuhle tu nakrájenou cibulku. Jo, jinak kdyby si říkal jako, Heli, co to máš na hlavě, co to je? Tak já jsem si udělala copánky přes noc a teď je mám takhle vzadu to, abych si je pak rozpustila a budu mít krásný kudrnatý vlásky. Jdeme tam přidat tu cibuli, takže šupám s ní. A tak 8 minut nechat zesklovatět. Jo, trošku míchat. Chci říct, že se mi to vůbec nadrobno nepodařilo. Připravíme si sladkou papriku a 2 lžíce mouky. Přibadám si mega jak nějaký polorajč. Nebo babica, to je jedno. Teda ale ta cibule píše, já to mega cítím. Oh. A ty sladký papriky dáme 1 lžíci. Tak, cibuli už máme krásně měkkou, zesklovatěla, takže vezmeme lžíci a dáme tam lžíci mleté papriky. Ježiš. Nasypeme a 2 lžíce mouky hladký, jo. A teď ukážu, jak to jako vypadá. Tak a teď to musíte takhle všechno hezky zamíchat. Tak to teď vypadá a teď to zaliju kuřecím vývarem a tam dám 500 ml. Řádně to teď zamícháme. Tady už můžete vidět, ono to už jako houstne. A teď přijde ten čas, kdy do toho přidám právě to maso. Přidáme. No a teď se to bude vařit asi cca tak 45-60 minut. Maso se teď musí hezky udělat, máčka zahustit a budeme pak mít hotovo. Takhle to teď vypadá, už je to uvařený, už jsem to vařila teď tak těch 45 minut. A teď tam přidám tu smetanu, měla bych tam přidat 250 ml. Jinak podívejte, jakou zostřihu jsem namalovaná a ty copánky jsem se rozpustila, takže to vypadá takto. Ale když chcete mít prostě nějaký jakože vlnky a takhle, tak je to úplně nejideálnější, protože já mám jinak strašně vlasů a když si chci jako natočit vlasy, tak to je na strašně dlouho, takže tohle je takový jako efektivní, vypadá to jako hezky a... Je to docela fakt rozdíl, když vím, jak jsem při tou kamerou vypadala asi před 2 záběrama. Takže potřebujeme to osolit. Jdeme to osolit. My doma solíme docela, nebo já solím docela hodně. A nestydím se za to. Mám ráda, když to má chuť. Doufám, že ta hustota je jako v pohodě, ale podle mě jo. Bože, mě se to povedlo. Jdu ještě uvařit těstovinky. Udělala jsem si tady vitamin C, takže cheers. Tady ta sklenička je nejvíc cute sklenička a je ze Shainu. Tak vypadá výsledek a my se jdeme najíst. Tak mě teď ještě přišel balíček od Bohemia Sektu. Tady je nějaký Prestige Brut. Potom tady na sam takovýhle PF-ko a tady ten Ice je úplně skvělý, strašně moc dobrý. Já to vždycky jsme na nějakou návštěvu a hrozně jim to chutná. A tady z té krabici jsou ještě skleničky, 6 skleniček, jsou krásný teda, kde je napsaný ten Bohemia Sekt. A no to až budu mít nějaký baráček, tak se mi to tam bude krásně hodit, takže to si myslím, že si uložím, abych si to nerozbila. A jak je to? A ještě mi přišel jeden balíček od nich. Tak to je takováhle krabice. Oh,
tam to svítí. Ježiš, to je roztomilý. Sedím, že si nevybily baterky. Já už ten balíček mám doma totiž asi 2 dny a teď, až jsem se k němu dostala. Tak máme tam tady nějaký povídáníčko. No, pak takovýhle diskokoula jako ozdoby na to, tak to je roztomilý. K tomu tady ananas, tady tam si nějaký Bohemia Sect Brew. Nealkoholický, tak to je taky super. A tady je demisek. Tak to je úplně krásný balíček. Na Silvestra si myslím, že to bude úplně nádherně hodit. No a ty světýlka jsou roztomilý ananas. Necháme dozrát a určitě si dáme a tady ty limetky. Takže děkuji Bohemia Sectu, který mi takhle občas pošle nějaký balíček a udělá mi radost. 2 dny jsem nebyla doma a dneska je 3. den, včera jsem to nestihla asi natočit. Ani jako to otevřít. Takže 13. podle mě taky nemám. Jdeme na otevírání kalendářů. Začnu. První vidím 14. jo. Mám chuť na něco sladkého, tak doufám, že to bude něco dobrýho. První. Takovýhle košíček. Zaostři se. Takhle vypadá. A je to mistřička stračatela. Tak stračatela dobrá, takže jdeme na další. Takže 16, to je dneska. Tam je nějaký to je zabalený, nebo to je takhle jako? Tak to je mega hezký. Já myslím, že to je zabalený, ale to je na tom natištěný. Koukám, co to je. To si asi i dám. Pomerančový marcipán. Jo. Bože, tak to je něco. A 15, jo? Pá takhle. A to je kokosová pralinka. Takže i krátký kalendář máme za sebou. Jdeme na Sephoru a tam máme teda 14, 15 a to je docela těžký, 16. Takže 14, to je jak na nějaký krémíček nebo na něco. Od Dermalogicy Daily Milk Foliant. Tak jako pudr to je. Tak 15. To je ta tvářenka od Benefitu. Tak to se vždycky hodí. Tady jsem jednou měla takovou mini verzi a bylo to docela fajn. Tak, ježišmarja, už toho má, tady padám. Tajdans je mega těžký, takže jsem fakt zvědavá, co to. Nějaká svíčka. Fakt to je svíčka. Levandule, úplně nádherně. Tak to je krásná. Neon Organic. Tak to si tajdans hned vystavím. No a poslední je Waterdrop. 15. 14 a 16. Tak 16 jsou, ježiš, tady to moje nejoblíbenější iced tea, ty jsou fakt skvělý. Takže tady to mám borůvkový a 14. Jo, to jsou takový ty menší kapsulky, kde jich je míň. A to jsou raspberry, takže ty vypadají takhle a ty tam můžete takhle vidět ty kapsulky. A 15, tak tam bude co? Co pak tam bude? Ježiš, to je hloučký. Takováhle pidi krabička. A takhle, není to třeba na tohle? Reálně. Jestli si tam nemůžu dát jakože, víte co, já bych si třeba představovala, že si tam dám třeba 6 těch kapsulek sebou někam. Že hodně lidí má třeba problém vypít právě čistou vodu a třeba chtějí jako si někde jako to, tak je to dobře třeba i na návštěvu, protože často na návštěvu mají buď to nějakou kolu, fantu, jo, nebo něco takového a pak prostě vodu a nemají nic jako takovou nějakou alternativu. Když třeba chcete fakt i jako bez cukru, tak tohle je super, že si to dáte do toho, vypadá to takhle. A prostě, máte sebou. Takže to bylo všechno z mého adventního kalendáře. A já to zase zrecyklovat.
Tak a tohle je všechno z dnešního videa. Já moc doufám, že se vám tadyhle ty další vlogmas líbily. I dneska budeme mít samozřejmě secret emoji, abych věděla, že jste to dokoukali až do konce. Dneska bych vás poprosila, abyste mi dali do komentáře vaši nejoblíbenější smilík květinky. Takže jakoukoliv, buď to růži, tulipán, kopretina, jich tam fakt hodně. Budu taky strašně ráda, když budete odebírat tenhle kanál a jestli mě nesledujete na mém Instagramu, tak určitě začněte, jsem tam jako Hello Luno a už tam probíhá vánoční soutěž, kterou můžete vyhrát, takže tam určitě běžte, sledujte můj profil a zapojte se tam do soutěže dneska, to tam uvidíte hned jako první příspěvek, protože vyšla dneska. Mějte se moc krásně, vidíme se u dalšího vlogmas a ahoj! Oh, come all ye faithful, joyful.